Ahoj, vítejte na Mobilenetu. Dneska pro vás mám vynikající zprávu. Můžete se totiž spolu s námi a s Honorem zúčastnit soutěže, ve které můžete vyhrát takzvaně magický balíček. Co v něm najdete? Tak to je jednoduché. Honor Play a ještě k tomu Honor Watch Magic. Pokud sledujete Mobilenet pravidelně, asi víte, že Honor Play má v sobě Kirin 970. To znamená rychlý procesor, třeba pro hraní her, dlouhou výdrž baterie a taky velmi slušný fotoaparát. No a hodinky Honor Watch Magic se zase chlubí povedeným designem, dlouhou výdrží baterie a ještě k tomu vlastní GPS-kou, třeba když budete chtít jít běhat bez telefonu. Abyste se mohli soutěže zúčastnit, budete muset udělat 3 kroky a budete k tomu potřebovat Instagram. Tak nejprve půjdete na náš profil mobilenet.cz, který začnete sledovat a naleznete tam soutěžní fotografii. A v popisku bude první polovina soutěžní věty, tu si někam přepíšete nebo skopírujete. Potom půjdete na profil honor.cz.sk, který taky začnete sledovat a naleznete stejnou soutěžní fotografii, kde v popisku bude ale druhá polovina soutěžní věty. Pak půjdete na stránku mobilenet.cz, kde najdete článek se soutěží. A link na něj dám do popisku tohoto videa. Tam najdete formulář, do kterého tuto soutěžní větu přepíšete v celku obě dvě její části. Odešlete a jste zařazeni do soutěže a budete moct vyhrát tyto dvě věci, jak jsem zmiňoval na začátku. V tomto článku taky naleznete kompletní soutěžní podmínky. Já vás jenom upozorním, že soutěž probíhá do 18. dubna do půlnoci, takže pokud chcete vyhrát tento magický balíček, určitě na nic nečekejte a vrhněte se na to rovnou. Tak já vám děkuji, budu vám držet palce a těším se zase u dalšího videa na mobilenet.cz.